Honza Buchtele se prosadil v dnešním utkání se Slaví Praha, navázal tak na páteční gól. Cítíš, že už se vrací ta tvoje forma z minulé sezony, že už se to zlepšuje? Tak já doufám, jako ty zápasy předtím se nedá říct, že bych třeba hrál jinak nebo to, ale ty šance tam byly a prostě jsem to nedokázal proměnit a furt jsme na tom pracovali a i jakoby sestava se nějak proměnila a bez těch kluků bych to samozřejmě nedal, že jo. Pojďme na ten zápas. Vy jste vedli 3-0 po první třetině. Bylo to sebevědomí už tak vysoko, že jste věřili, že už ten zápas nemůžete se ztratit? Ach to ne, my jsme věděli, že po nás jakoby půjdou, že něco změní a pak vlastně k tomu i došlo, že zavírali manťáky, chodili po nás po třech a ta jejich hra se dost zlepšila, my jsme s tím měli docela problémy, vlastně pak přišlo i snížení, takže oni se dost zlepšili a my jsme na tom zase museli nějak reagovat a nebyli jsme moc v klidu. Slavia vyhrála posledních 5 zápasů v řadě v Pardubicích. Nějak jste si to připomínali před tím utkáním, nebo radši zapomenout na tyhle věci? Ne, to vůbec, jeden zápas od zápasu a jestli tady někdo vyhrál 5krát, nebo jestli má nějakou sérii na nás, že se mu tady daří, jak to neřešíme a snažíme se prostě do toho zápasu jít buď na 0-0, na první třetinu si pohlídat, a nebo na ně vlítnout a trošku je zastrašit. No. Pojďme k tvému gólu. Ten byl exkluzivní, parádní stahovačka, střelil si do prázdné brány. Neměl si tak trochu strach, aby ti brankář nevypíchnul kotouč při tom blafáku? Ach, tam byla hlavně dobrá souhra ve středním pásmu, to předcházelo tomu gólu, vlastně už jsem jel pak sám a podíval jsem se na gólmana, on vyjel a chtěl mi to vypíchnout, tak já jsem udělal jenom kličku, takže to bylo docela jednoduchý. No. Konečně přišla reprezentační přestávka a můžete si lidově řečeno odfrknout. Těšíš se na ní nebo bys hrál dál? No já bych možná hrál dál, protože když mi to tam teď začalo padat, tak se bojím, aby třeba nepřišla zase nějaká pauza, ale asi bude dobrý i pro ty kluky, aby jsme si odpočili, nabrali nějaký síly, dobře potrénovali a zase to odšpuntovali po té pauze.